Vážení přátelé technologické agentury, rád bych vám v tomto posledním videoblogu letošního roku popřál všechno nejlepší do nového roku, hezké svátky. A rád bych v té souvislosti také zmínil, že jsme společně dostali hezký dárek. Včera schválila vláda program energetického výzkumu THETA. Myslím si, že je to výsledek práce nejenom nás tady v technologické agentuře, ale velmi širokého týmu našich partnerů z akademické sféry, ze sféry podnikové i ze státní správy. Jsem velmi rád, že se nám podařilo ten program dotáhnout velmi rychle do fáze schválení vládou a že můžeme nyní začít připravovat výzvy v tomto programu na příští rok. Považuji to za opravdu hezký dárek pod vánoční stromeček. Věřím, že i vás tato zpráva potěší. Já se budu těšit na spolupráci s vámi všemi v příštím roce a věřím, že zachováte přízeň technologické agentuře. Hezké svátky.